Vítáme vás u nového videa na kanále Ženský šach. V dnešním videu jsme si pro vás připravili ukázku z partie, kde za bílé barvy hrála naše Jana Jacková a za černé barvy hrál Antal Gergely. Partie se hrála v roce 2004 v Británii. Tak můžeme jít rovnou k partii. Rozehrálo se E4, C5, sicilská hra, jezdec F3, D6, D4, C bere D4, jezdec bere D4, jezdec F6, jezdec C3 a E6. Takže černý směřuje do nějaké schwenningenské hry. Nasledovalo střelec C4. Populárnější tahy jsou tady například střelec E2 anebo G4, kresův útok. Nicméně v partii teda přišel tak střelec C4, střelec E7, malá rošáda a tak král H1, který profilakticky ustupuje z diagonály B6, G1. Přišlo jezdec C6 a teďka tah A3, což je zajímavý tah, který není tak často hraný, ale je velice úspěšný. Častější tady je teda tah F4, ale tah A3 se dá určitě taky hrát. Nasledovalo D5, E bere D5, jezdec bere D5, jezdec bere D5, E bere D5 a střelec uhnul zpátky na A2 a nyní černý může mít problém s pěšcem D5. A v této pozici se mělo stát jezdec bere D4, což naláká dámu na D4 a po dáma bere D4 pokryje černý tahem střelec E6 pěšce a dalším tahem střelec F6, nebude stát černý určitě špatně. Ale v partii přišla nepřesnost, přišel tak střelec F6 hned a teďka Jana správně zahrála tak střelec E3 a v pozici po tahu kuň bere D4, nyní může přijít střelec bere D4 a ten problém vlastně bude přetrvávat s pěšcem na D5 a už žádné tempa na dámu se nekonají, takže tady by bílá stála lépe. Party teda přišel tak jezdec E5, nasledovalo jezdec B5, střelec G4, tak černý se snaží napadnout dámu s tempem, přišlo F3, střelec E6 a střelec C5. Jana zase napadá věžku na F8, přišlo tedy věž E8 a jezdec D6. Antal tady reagoval tahem střelec E7 a myšlenka toho je, že po tahu kuň bere E8, což se i stalo v partii, teďka přijde tah střelec C5 a jezdec na E8 je chycený. To měla ale Jana pravděpodobně ještě připravené a teďka zahrála tah F4. Napadá jezdce na E5, proto přišel tah jezdec G4 a F5. Dáma H4. Antal hrozí mat na H2, proto Jana zahrála tak H3. A v této pozici měl určitě černý zahrát tak jezdec F2 a po tahu věž bere F2, dáma bere F2, F bere E6, věž bere E8, dáma bere D5, F bere E6, dáma bere B7. Vzniká nejasná pozice, kde bílá pravděpodobně stojí trošku lépe, ale ta pozice se dá hrát na všechny výsledky. Teď teda přišel tah jezdec E3 a je teď na vás, co byste zahráli za Janu Jackovou. Jana správně reaguje tahem F bere E6. Zajímavým pokračováním je kuň D1, E bere F7, král F8 a věž AD1. Vzniká nerovnoměrný materiál, ale pozice je již pro Janu naprosto vyhraná. Například, kdyby černý nechtěl ztratit pika na D5, přišel by D4. Přichází moc hezký tah kuň C7, věž C8, kuň E6, musí král E7 a dobíráme střelce na C5. Nyní jde i hezky vidět, proč je pozice vyhraná. Máme již materiální převahu. To se v partii nestalo, jelikož tohle pravděpodobně Antal viděl. Viděl, že kuň může jít na C7 a kdyby to chtěl pokrýt tahem věž C8, můžeme dobrat jednoduše pika na D5. S tím, že pěšec na F7 je stále neskutečně silný a hrozba kuň C7, kuň E6, lépe řečeno dostat koně na E6 po případě D7, je stále ve vzduchu a dost těžko se kryje. Antal si vybral teda pokračování F bere E6.
A nyní Jana trochu nesprávně reagovala tahem dáma F3. Mělo přijít dáma E2, a to z hlavního důvodu, že po kuň F1, dáma E6, král H8, přichází střelec D5 a mat na G8 již nejde pokrýt. Tudíž Jana po věž E8, věž F3, kuň G4 a věž AF1 zůstává s kvalitou navíc. Bohužel to se nestalo, přišlo dáma F3 a nyní teda Antal správně reagoval tahem kuň F1, věž F1 a dáma E7 a kuň na E8 stále chycený. Jana nyní zahrála zajímavý tak B4, snaží se toho střelce z C5 vyhnat, pravděpodobně aby ještě neútočil buď na pole F8, nebo aby nebyl na diagonále B6 G1. A přichází střelec B6 a zajímavý taktický motiv, střelec D5. Dobírám jednoho pěšce a po věž E8, střelec B7. Nyní Antal opět špatně hraje tak A5. Mělo přijít věž F8, dáma F8, dáma F8, věž F8, král F8. A pozice přechází do koncové pozice s nestejnobarevnými střelci, kde má Antal docela silnou možnost pozici ještě zremízovat, jelikož se nevyhrává úplně jednoduše. Máme pouze jednoho pěšce navíc. To se v partii nestalo a přichází pochybný tah určitě A5. Jana správně reaguje, že střelec na B7 visí a věž F8 je teda ve vzduchu a reaguje tahem střelec E4. Přichází A bere B5 a moc hezký tah dáma H5. Antal pravděpodobně přehlídl, že po G6 může zahrát nyní Jana střelec G6, kde je pozice již nyní skoro naprosto na vzdání, kdy teda přišlo věž F8 a hezký tah dáma H7, kde se teda nyní Antal vzdává, kde si možná říkáte, však může zase vzniknout pozice s nestejnobarevnými střelci. Po dáma H7, střelec H7, král G7, a věž F8, král F8, a B4. To je sice pravda, že pozice je opět s nestejnobarevnými střelci a nyní nemáme pouze jednoho pěšce míň, ale rovnou tři. S tím, že pěšci jsou hezky u sebe, takže si můžou navzájem krýt, ale co je hlavní, je to, že Antalův střelec nemůže krýt obě křídla najednou svým střelcem. A pozice je teda nyní vyhraná a je spíš na tom, jak to Jana vyhraje na jejím strategickém uvažování. Děkujeme, že jste video dokoukali až do konce. Určitě nám zanechte like, odběr a budeme se na vás těšit u dalšího videa.